Jak mít černý Facebook Messenger na Androidu? První krok je aktualizovat aplikaci Facebook Messenger v Google Play obchodě k březnu 2019 nebo pozdější. Druhý krok spustit neboli otevřít aplikaci Messengeru a někomu poslat ve zprávě smajlíka emoji měsíce, což je třetí kategorie vpravo. Posuňte se doprava na zvířátka a u nich sjeďte dolů na žlutý půl měsíc, ten pošlete ve zprávě. Začnou vám padat půl měsíce po obrazovce. Třetí krok, pokud se nahoře nezobrazí volba nastavení jako tady, tak přejděte do nastavení třeba dotykem vlastní ikony vlevo nahoře a zvolte zapnout tmavý režim. Tada, a máte černý Facebook Messenger.